Topná rohož EcoFloor je určena pro podlahové vytápění místností s keramickou dlažbou. Topnou rohož rozbalíme v místnosti a nastříháme skelnou tkaninu podle plánu pokládky. Stříháme vždy pouze tkaninu, nikdy kabel. Naznačíme drážku pro přívodní kabel. Změříme odpor a hodnoty zapíšeme do záručního listu. Nastříhané pásy rohože zbalíme a vyfrézujeme potřebné drážky. Povrch podlahy důkladně vyčistíme a napenetrujeme. Po zaschnutí penetrace instalujeme připravenou rohož a pomocí lepící pásky, která je součástí rohože, ji fixujeme k podlaze. Na položenou rohož naneseme vrstvu tmelu. Na zadní stranu záručního listu zakreslíme plán pokládky. U malých ploch můžeme pokládat dlažbu okamžitě. U větších ploch pokládáme dlažbu po zaschnutí tmelu. Rohož ani kabel nelze zatěžovat těžkými nebo ostrými předměty.